Takže dobrý večer vám přeji všem, kteří jste se vrátili na náš FestMix Live. A zároveň dneska bude probíhat losování, další naše krásná losovačka. Dneska trošičku změníme formát, protože jsem si uvědomil vlastně tak před půl hodinkou, že vlastně dnešní host, nejdřív přivítám našeho dnešního hosta, kterým je Kateřina Boušíková. Ahoj, slyšíme se. Ahoj, čau, slyšíme se perfektní. Takže já ti moc krát děkuji, že jsi přijala dnešní naši výzvu se dneska zúčastnit našeho FestMixu. Já jsem tě sem takhle vzal takhle brzo už kvůli tomu, protože jsem totiž zjistil jeden problém. Protože ty jsi vlastně v tom osudí. No. A teďka, co když tě teďka vylosuju, tyjo. Tak to bude vypadat jako velký podvod. Já si myslím, že to by byla tak strašná náhoda, že to jako se snad ani nestane. Tak právě proto jsem to chtěl teďka udělat s tebou live, aby všichni věřili tomu, že to prostě opravdu není jako cinknutý. Jasné. Tady máme klobouk. Do toho vysvětáme všichni zúčastněné. Jsi tam teda taky. Já se tam nebudu koukat, jo. Za ty mi dají všichni. Ne, ježišmarja. A určitě to bude někdo jiný. Ale opravdu se nekoukám. Tak už jednoho mám. Kateřina Boušíková. Tak pojď. Není si. Alan Hrabučák. Alan Hrabučák, takže Alanovi gratulujeme a budeme ho dneska ještě kontaktovat a tady ještě tady vybereme náhradníka. Třeba budeš náhradník. Tak. Je tady napravo soudí, kdo píše. A Jana Filová. Tak to je náhradnice. Náhradnice vracíme zpátky do osudí. No, trochu jo, tyjo. Protože jsem si potom říkal, tak já to musím hned vytáhnout. Tak, všem, kdo se koukají, když jsem nejdřív chtěl pustit jedno takový krátký video, takže já se s tebou teďka na 2 minuty rozloučím zatím. A všem teda pustíme video, aby vůbec věděli všichni, jak tvoříš, co tvoříš a všechno k tomu. Takže koukejte se, trvá to jen 2 minutky a hned jsme nazpátek. Tak toto je můj ateliér. Tady já maluju. Tento ateliér jsem znárodnila svému muži, kdy to byl kulečníkový pokoj, ale jelikož už jsem se nevlezla dolů do pracovny, tak mu nic jiného nezbývalo. Ahoj, to je můj nejmladší syn. Teďka nám to skončilo. Mimochodem krásný video.
Hezký. Děkuji moc, na rychlo fustky chnuté. Hezký. Mám tady docela dost otázek na tebe, teda připravených, ale tak ty nechám na potom. My jsme se viděli naposledy na Atelier Art Festu, ještě když se to jmenovalo Atelier Art Fest v Praze. Co se od té doby změnilo? Je to vlastně 2 roky? Je to 2 roky, více maluju, takže určitě je to mnohem lepší v tom, že mám mnohem více času vlastně na to malování, protože konečně mi kluci začali chodit, vlastně když jsem byla na tom ateliéru, že v té Praze, tak jsem ještě neměla vlastně toho nejmladšího ve školce. Takže to byla prostě péče pořád prostě o děti a malovala jsem po večerech, když jsem je dala spát. Že? Teď už je to dobré, že starší je ve škole, mladší je ve školce, takže už můžu být full time a věnuju se hlavně tomu, co mi baví teďka, což je to malování. Takže to je taková ta největší pro mě událost, co se udála. A jak to vůbec zvládáš s dětma teďka tady tu dobu koronavirovou? Blbě. Já vím, že vždycky na Facebooku jsou takové ty vtípky, jakože už můžeme pít od 10 hodiny ráno, od 10 hodiny ráno, když začneme dělat s dětmi úkoly. Ale jako musí se to nějak, jo? Ještě tím, že vlastně se snažím tu práci vlastně, protože zaprvé jako fakt maluju, jako živím se tím. Takže potřebuju malovat, potřebuju dělat, do toho musím vlastně toho nejstaršího připravit jako na tu školu, takže děláme úkoly. Do toho vařím, do toho uklízím, do toho chodím na nákup, chodím na poštu, balím balíky. No, jako katastrofa. Do toho mi chodí malý a že se mu nevěnuju. Říkám, takže jako díky bohu, že od pondělí už je škola otevřená a školka a já konečně zase budu moct normálně fungovat, protože je to fakt hrozné. Takže vlastně ty máš vlastně děti doma a u toho ještě vlastně pracuješ. Ty to děláš jako na full time, jako úplně jako přímo, jakože... Ano. OSVčko, přímo na tohle toto. Protože jako nemám jenom jakože to malování, že, ale tvořím i ty látky a vlastně tvořím i ty, jako kdyby to měli všichni vědět, že. Ale ze svých obrazů vlastně ty obrazy přenáším na látku a z té potom vždycky tvořím různé oblečení, doplňky, kabelky, mikiny, legíny. Původně jsem chtěla jenom pouze legíny sportovní, jakože modu, ale trošku se to rozjelo, no takže tím pádem vlastně mě živí jak malování, tak vlastně tady tyhle tyto výrobky moje jako pod mojí značku, takže je to super, prostě můžu dělat něco, co mě úplně naplňuje a vlastně žiju tím, no, takže je to paráda, to se mnoho lidem poštěstí, tohle toto, no, jsem zaklapala. A ty se malování věnuješ jako od malička? Ne, vůbec, já to tady ani nechci říkat, protože už jenom to, že jsem se dostala vůbec do takové nějaké skupiny, jakože mezi umělce a vyloženě i takový tí fakt jako echt umělci, prostě co bych si řekla, jako klobouček, klaním se, tak prostě jako mě berou mezi sebe a berou mě jako jednoho z nich, což naprosto nechápu, protože já se věnuju malování opravdu, přesně ti řeknu, kdy jsem začala. V listopadu 2017 jsem začala malovat. Takže vlastně v té době jsem tak nějak jakože začala brouzdat a začala zkoušet a vymalovala jsem si, začala jsem tím Puringem, což vlastně v té době, myslím, že i teďka ještě pořád strašně frčí, že všichni lijou barvy, jakože na obraze snaží se vytvořit něco, tak tím jsem začala, protože mi to strašně bavilo prostě kombinovat různě ty barvičky. A pak jsem našla tu vlastně techniku, se kterou dělám doteď, což je vlastně... ne špachtlování, ale stěrkování. Že to je vlastně taková stěrka a s tím se vlastně pracuje, plus samozřejmě štětec a k tomu. A to už mi zůstalo, to už prostě u toho jsem, tam jsem zakotvila, vymalovala jsem si svůj styl a to miluju a je to úžasné. Takže fakt jako od roku 2017, no, je to krátká doba. Dobrý. No, já jsem se právě, jak dlouho ti třeba trvá udělat takový jeden obraz? No, já mám výhodu v tom, že vlastně opravdu ateliér jste viděli, takže já můžu mít rozmalovaných několik obrazů jako kolem toho kulečníku, jinak se nevlejdu. Ale třeba fakt jako jeden ten obraz trvá třeba, jako já vím, že třeba portréty a tak trvají hrozně dlouho, ale tady ta abstrakce trvá třeba týden 14 dní,
nebo když dělám ten dvoumetrové obrazy, 2 metry krát metr, tak to třeba i měsíc. Protože pracuji ve vrstvách a ty vrstvy musí zaschnout. Takže já prostě nemůžu jednu vrstvu na druhou, ale prostě opravdu musím vždycky počkat, takže vždycky přejdu k druhému obrazu, tam si dělám svoje, ale všechno to vždycky musí zaschnout, abych mohla pracovat dále, takže se to protáhne, no, ta abstrakce, jakože na někdy na ten týden, až někdy na ten měsíc. No já jsem právě koukal, a už si to vlastně zmínila, že ty jakoby přenášíš i ty svá díle jakoby na látky. Jak takováhle věc probíhá vůbec? Jako poradíš jako lidem, nebo vůbec, jak to probíhá? Jako? Určitě, každopádně zaprvé si musí opravdu dobře zdigitalizovat obraz. Jo? Že fakt jakože ve špatné kvalitě dělat látku, to ani nestojí za to, jenom vás to bude stát hodně peněz a jako by to k ničemu. No. Takže mít fakt opravdu dobré digitalizace, já mám, někdy mi to dělá fotografka, někdy si to dělám sama, ale lepší je to opravdu přes tu fotografku. Pak si určitě najít nějakou reklamní agenturu, která vám vytiskne, většinou to dělají reklamky, která vytiskne látky. Jako zase je to takové člověk od člověka. Já jsem jich prošla několik a třeba někomu sedělo tam, kde mě třeba mě kamarádky doporučují, tam si to vytiskní, tam je to super, tak mi se to třeba nelíbilo, ale jim jo. Takže opravdu je potřeba prostě si to zkusit na vlastní kůži a projít si ty reklamní agentury a nechat si udělat vzorek tam. A prostě potom, jaká bude kvalita, že no. A potom prostě přijde látka už jenom a úplně, já jsem vždycky úplně šťastná z toho, co mi přijde, jak to vypadá, a hned volám švadlence a máme a můžeme pracovat. Takže opravdu jako najít si tu správnou firmu, pípá mi to tady, najít si správnou firmu, udělat si fakt dobrou digitalizaci obrazu a poslat jim to, nechat si vzorky udělat. Není problém, si myslím. Já jsem právě koukal, že máš jako docela široký portfolio vůbec toho, tý nabídky, vůbec, co všechno ty jako vyrábíš, to je neskutečný. A kolik lidí s tebou na tom spolupracuje vůbec? Jako? Momentálně 2 švadlenky jenom. No. 2 švadlenky plus fotografka. Jednu mám takovou osobní, která mě fotí jakože... Když si řeknu takové rychle, co bydlí vlastně tady kousíček, tak to je jako, to jsme kamarádky a potom obrazy většinou mi fotí profi fotografka z Frýdku Místku. No a potom mám na sportovní, na ty legíny jednu švadlenku a druhá švadlenka je na všechno ostatní, ta je úplně úžasná a prostě za to bych dala ruku do ohně a prostě je precizní, skvělá. Takže jsme vlastně jako kdyby 3 plus fotografové. Tak tady zdraví tě Michal Těhel, má tady první dotaz. Vyprošoval. Já ti to přečtu. Já to mám totiž, abyste se potom nedivili, diváci, tak je, to, že to vždycky čtu jako trošičku díl, tak já mám za prvý teda špatně teda vidím, jako, což teda všichni vědí. A ještě ke všemu to mám tak strašně malinkatý, takže někdy jako čtu jako ten tot, ale za to se omlouvám. Jak si vybrat... optiku za chlapsky, mám to přečíst, ne? No. Jo? No. Tak já bych se ptala za chlapáky. Káťo, ty tvoříš převážně v barvách pro holky. Plánuješ nějaký temný obraz, no, ať jde vytvořit třeba nákrčník pro drsné motorkáře? Míšo, já nejsem moc temná osůbka, jo? Že prostě opravdu já neumím, barvy, které já používám, jsou většinou takové jakože veselější, jo? Fakt jako vyloženě, ale není to jenom pro holky, samozřejmě tam dám se tam fialovou a tak, ale z určité části se dá udělat látky i pro chlapy, pro chlapáky, jak píšeš, jo? Ale v temných úplně tónech jako moc jakože nemaluju, protože to ani nejde ze mě a nejde mi to přes ruce. Mě to fakt musí jít, už chtěli po mně vyloženě jenom černobílý obraz. Já jsem říkala, prostě já to asi nezvládnu. Už teďka jsem vlastně poslední sérii malování dělala v tmavých tónech. A už to byla úplně jakože, úplně odklon od toho mojeho, jakože to, co dělám normálně. No, takže to bylo zase úplně něco jiného, ale jako bavilo mě to, bylo to fajn, ale říkala jsem si, stačí. Stačí pro mě, jsou jakože, mně jsou blížší ty barvičky, no.
Ale jako já si myslím, že není problém, když se použije nějaká látka z části, kde není růžová, tak by to mohlo být i pro pány. Takže úplně v pohodě. Tak máme tady další otázku od Ivany. Spolupracuješ stále s Darou? Ahoj, Ivanko. S Darou spolupracuji. Akorát Dara toho má teďka tolik, že ona ty moje věci moc jakože nepropaguje, nezdílí. A sama, když jako teďka samozřejmě po mně chtěla určité jakože další na další kabelky, vzory, abych jakože takhle Darou, je to Darabex. A vlastně Darabex poskytuju své designy, které vlastně si potom Dara dá určité kabelky. Teď je problém v tom, že oni mají fakt jako celkem zkus i v rámci té karantény a tak a našívá se spoustu věcí, které musí došívat z předchozího. Takže ani teďka na nové designy a takhle není moc čas, takže jako ano, spolupracuji, ale spíš bude jakože další vlna mých kabelek asi až tak červenec. Takže tak. Takže na Vánoce. A nebo. Jo, taky ale... Tak, potom tady mám další. Je taky ještě od Ivanky. Jaký největší obraz si malovala? Největší obraz právě ten na 2x1 metr. To je ze začátku, když vlastně někdo poměřil tak velký obraz, tak jsem nechápala, jak vůbec něco takového jako může vzniknout a vzniklo. A jako je to super, byla to pro mě výzva. A vždycky, když jsem dodělala ten jeden, tak se si říká, šla bych na další. Jakože prostě tam se člověk tak vyřádí na tady tomhletom, to na tom velkém prostoru, že já moc nemám ráda ty malinké obrazy, že fakt jako maximum je těch 30x30, ale tam je zase ten styl trošičku jiný než u těch mých větších obrazů, protože tam se toho moc nevleze, jako, takže tam ten styl je opravdu jakože vrstva na vrstvu a takové jako 3D efekty. Takže fakt jako ten 2 metry krát metr byl super, byl největší. A jsem zvědavá, jestli se ještě někam posunu nebo ne, ale jako nevím, ještě tam mám místo v tom pokoji, v tom ateliéru, dalo by se i větší. Kde vůbec ty bereš jakoby inspiraci, nebo děláš to fakt jako jenom, jako to, co tě napadne jako v tu danou chvíli, nebo přemýšlíš jako nad tím jako... No, většinou moc začínám... nějakou koncepci třeba. Jo, chápu, protože většina malířů to takhle má, že prostě fakt jako si dá nějakou koncepci a tak. Ale já jsem prostě nemalíř, jo, vyloženě jsem nemalíř a já to prostě, já mám plátno, zbudím se ráno, jdu tam, jdu se, podívám se do toho ateliu a říkám si, tak dneska bych mohla tyto barvičky a prostě jako je to takové, že spíš jako z té síly okamžiku, že to nějak namíchám a potom už ladím barvy všechno v obraze, že prostě ty barvičky už si tam hrajou jakože a tak nějak jako sami a už to tak nějak jako, prostě když takhle. Když nad tím začnu přemýšlet, tak mám pocit většinou, že to úplně zmrvím, pardon, že to tak říkám. Ale když to jde samo, když prostě nad tím nepřemýšlím a prostě kombinuju a maluju prostě tak, jak to cítím, tak je to nakonec super a jsem z toho šťastná a takhle to má být, než prostě fakt vyloženě být svázaná něčím, musí to být tak. To jako já neumím moc, jo. Jako některé, jo, některé obrazy třeba na zakázku, kdy vlastně zákazník chtěl vyloženě, musí to být ta barva, tak jsem teda jakože nad tím přemýšlela, nad tím jakože co tam teda asi bude, jak to nakombinuju, ale není to ono. Že třeba opravdu třeba teďka jsem namalovala jeden takový oranžovo-žlutý obraz, vyloženě západ slunce, do toho takové ptáky a ten se mi, musím přiznat, strašně nelíbí, to není můj styl. Ale tak nějak jsem to dělala podle té zákaznice, ale to i, že to nešlo ze mě, tak i ta zákaznice cítila a říkala, no ale to nejste úplně vy, říkám, ne, nejsem. Říkám, protože jsem byla svázaná tím, prostě, co mám dělat, tak prostě jsem to fakt nebyla já. A tak mi říká, tak mi to udělejte tak, jak to budete cítit, jak jste to vymyslela, nám se to určitě bylo. Říkám, dobře, škoda, že jsem to neudělala takhle na začátku, namalovala jsem obraz tak, jak prostě to vyšlo, jak prostě jakože z toho okamžiku a byl parádní. Jakože to bylo ono. Takhle to já musím dělat, jinak to neumím. Jasně. A teďka tak to jsme docela dala, vlastně nabila na další otázku. Což znamená teda, já třeba, kdybych chtěl nějaký obraz, mám nějaký interiér, který je nějakým způsobem barevně sladěný, budu k tomu potřebovat obraz, líbí se mi tvoje tvorba, takže v tom případě tě můžu oslovit. Je to tak? Ano, samozřejmě, maluju hodně na zakázku. A ještě kde tě vlastně najdu, jakoby, jako zákazník? Seš jako... No, víš, jako, jak se k tobě jako dostanu? No, chápu,
chápu, chápu, je to takové problematičtější teďka, že na nic jsem doposud neměla čas, takže opravdu funguju zatím jenom na Facebooku a na Instagramu. Jo, takže fakt jako ty facebookové stránky Kabo Art Bohušíková, takže tam prostě já funguju. A vždycky prostě přes zprávy, přes Messenger se s zákazníky domluvím a oni si prostě, většinou jim říkám to, dejte si prioritní barvy, zbytek doladím já. Ale někteří jsou opravdu takový, že chcou vyložení jenom takové a jako nic jiného nám tam nedávajte, což je právě to, co jako ne. Takže jakože Facebook a Instagram, ale plánuju určitě teďka v dohledné době i web. Takže bude web speciálně na obrazy a bude web zvlášť vlastně na tu moji značku Kabuat, jo, na to oblečení. Takže do Vánoc snad bude, jako počítám s tím a možná, že jako chci ho dříve, ale jak říkáš, jak jsem říká červen, do Vánoc to bude. Já vždycky znám, to se vždycky stane mně totiž, vždycky červenec a do Vánoc to je. Máme tady další otázku zase od Ivanky. Maluješ ji olejem? Ivanko, olej jsem v životě neskoušela, ale jako láká mě to, ale zatím nevím, jak na něho. Musím si přečíst, co a jak s tím. Ale olej, já hodně stínuju tím akrylem a věřím, že tím olejem by to bylo asi mnohem lepší. Ale zase mi říkali, že olej, jako když se ředí, ta barva, tak to prý strašně smrdí. A jako já nemám zase moc jako možnosti větrání a všeho, abych se neudusila jako při malování, že? Takže zatím jsem jako, že tohle toto neskoušela, ale přemýšlela jsem o tom a možná k tobě někdy půjdu na kurz. Ale Ivanka vlastně dělá taky akryl, ne? Ona nedělá olej. A teď ani nevím. Ivanko, děláš akryl nebo olej? Napiš. Určitě nám odpoví. Tak, teďka jsem dala ještě jeden dotaz teda. To ti se musím dát. Kačenko, i když maluješ nádherné obrazy, dostávám více... tak když si dostáváš více výhod na rande, než poptávky na obrázky? Ne, naštěstí ne. Fakt ne. Jakože jsou samozřejmě lidi, kteří mi napíšou, že jsem krásná a takové a makové a že je úžasná kabelka, ale na vás nemá a tak, ale já si vždycky říkám, jako za prvé hezká fotka, hezky udělaná fotka a za druhé, jako fakt mám spíše hodně těch zákazníků a fanoušků, kterým prostě jde o moji tvorbu a já doufám, že ne o mě. Jako ono samozřejmě příjemný nebo jakože milý člověk je bonus k tomu navíc, že já doufám, že taková jsem trošku, ale jako myslím si, že jim jde jenom o moji tvorbu. Měla jsem asi jako do desítky se to dá spočítat, by byla fakt jako nabídka. Manžel to okamžitě odpalkovává, takže přes to vlak nejede. Správně. Tady mám na tebe ještě jeden dotaz. Tady, jaký bylo tvoje nejkrásnější životní období? Nejkrásnější životní období bylo, no možná, že jakože pořád je, ale je pravda, že jako takové nejhezčí období bylo, když jsem potkala manžela. A když jsme měli takové to plánování, takové to, když člověk nevěděl, co bude, ale už bych chtěl prostě jakože tady s tím člověkem bych chtěl strávit zbytek života a potom vlastně svatba a takové to těšení na první dítě, tak to vlastně to jako byla... Ne asi, ale určitě moje taková nejkrásnější etapa a doteďka to trvá, takže jako, když bych ty kluky někdy to někam poslala, nechci si tam aspoň týden, ale jako jo, úplně jako si nemůžu stěžovat, úplně paráda, takže taková ta nejkrásnější etapa stále trvá, doufám, že bude trvat, ale. A vzpomínáš si vůbec někdy třeba na svůj první prodaný obraz? Vzpomínám určitě. To právě bylo malováno tím Turingem. A já jsem vlastně, když jsem začala malovat ty obrazy, tak mi právě jakože někteří ti moji kamarádi říkali, ale to vypadá hezky, tak to zkus nabídnout. Já jsem si říkala, jako maluju si pro sebe, nebudu to nabízet. Ale tak zkoušela jsem si vlastně založit na Fléru stránku a tam jsem nabídla svoje obrazy. A můžu říct, že možná asi jako po týdnu zveřejnění se tam fakt jako ten jeden obraz jako prodal.
A shodou okolností to byl takový, který bych teďka kombinaci v životě neudělala, což bylo takový žluto, hnědo, bílo, černý, jako nebyl špatný, vypadal jako hory takové. A tak ten se prodal na fléru, no, to jsem bouchala šampoňské, prodal jsem mi obraz. Takže jako to byl parádní pocit, no, to bylo úžasné. A jsi ještě pořád na tom fléru, nebo tam nejseš už teďka? Takhle, no pořád tam ten účet mám, ale už jako, co jsem si založila Facebookovou stránku, to Kabor Bohušíková, tak už jsem tam nebyla, jakože, Už jsem si to začala zařizovat sama, všechno jsem prostě dělala přes sebe, navíc tomu fléru, co si budem povídat, se musí platit provize za všechno, že, takže už jsem si to prostě začala dělat samostatně, no. Ale věřím, že tam nějaké moje obrazy stále visí a neaktualizovala jsem si toho. Ivanka ti tady odpovídá. Krátce, oboje, takže oboje. Dobre. Tak, tady mám od Petry Dvořáčkový dotaz. Smícháte barvy s nějakými médií? Barvy míchám, buď akryl je fakt jako hodně hutný většinou, takže se dá čistě zamíchat pouze jenom vodou. Ale dělám to taky tak, že vlastně jako, že na plátno nastříkám vodu a tam s tím vlastně se mísí ty barvičky. A nebo se dají vlastně používat různé ty média, používám od Goldnu, což jsou parádní. Takže přímo pro akryl média, úplně v pohodě. Teďka vůbec, jaký ty máš názor na současné umění, jako takový? Současné umění? No já jsem ti říkala, že vůbec nic nevím o umění. Ne, ale jako já myslím, že v dnešní době jakože hodně letí moderna. A právě protože lidi si hodně jakože už i ty svoje domy a byty a všechno prostě zařizují do takového moderního stylu, takže já si myslím, že ta abstrakce jakože je hodně populární právě na tohle toto. Ale právě když já se dívám na některé ty obrazy, ty hyperrealistické, takhle třeba právě od pana Pavlova, od Evičky Bernadety, tak to jsou takové neskutečné kousky, že si vždycky říkám, proč si lidi vybavují prostě jako domácnost tady takovýmahle barvičkama a ne prostě tady, už 100% si lidi věší i tady vlastně ty portréty a tady tyhle tyto. Ale myslím si, že to není tak jakože časté, jako ta abstrakce. Že ta abstrakce v těch bytech, v těch moderních, jako si myslím, že hodně převládá. Ale je to úplně úžasné, jako nechápu klobouk dolů, jak někdo takového prostě něco může nakreslit. No. Takže asi tak, jako co se týče umění, více ti asi neřeknu, protože se v tom nějak moc nepohybuju, jenom vždycky, jak vidím v tom malování a takhle na Facebooku, vždycky se dívám na ty autory, co tam kreslí a tak s tímhletím to já žiju, ale nějakým světovým uměním, tak je to úplně mimo. Jasně. Máme tady další dotaz. Kam bys se na světě chtěla podívat? Kam bych se na světě chtěla podívat? No. Já nevím. Jako jenom tak? Jenom tak? Nebo jako, že jenom tak? Jenom tak. No. Já bych chtěla strašně hodně cestovat, jenomže jako u mě je problém, že já mám totální paniku z letadel. Já mám fakt jako vyloženě 100% panický záchvat, když zlétáme a vypadá to u mě jak cvok house, když se takhle jakože soutu a prostě, abych to vůbec přežila. Takže já bych chtěla navštívit Nový Zéland, prostě fakt spoustu takových exotických zemí a tak. A manžel mi ale říkal, no jo, ty chceš cestovat, ale co budeš dělat s tím letadlem? On mi to totiž vždycky oznámí třeba, že někam letíme měsíc předem a já mám měsíc noční můry, jo, takže a že tam padáme a tam to, takže jako, takže nevím, jako chtěla bych, třeba ten Nový Zéland, to mě strašně láká, nebo prostě někam do Austrálie, ale bude problém, jak se tam dostat. A Bůh ví, za jednou se tam budeme moc podívat z této situaci dnešní, takže jako nevím, no. Jasný. Tak, mám tady pro tebe ještě další dotazy. Jestli máš nějaký vzor v malování? A ten rozdělíme na několik. Mám. Nebo takový vzor spíš, vzor asi ne. Jo, vzor ano. Já jsem vlastně to, než podle tomu říkám špachtlování, ale to stěrkování,
začala dělat, protože jsem objevila na Instagramu Denis Alcuk. A to je úplně, to je úžasná malířka, prostě jako nádherně maluje. Maluje jiným stylem než já, což jako nechtěla jsem kopírovat samozřejmě takové. Maluje jiným stylem, ale prostě má to stěrkování a prostě je mi blízká tím, že dělá ty krásné, pestré, úžasné barvy. Takže to je můj vzor vlastně jako v té malbě. Ale obdivuju, naprosto obdivuju, to je jediná vlastně malířka, od které mám obraz doma. I když teda jenom reprodukci, protože jako originál si nemůžu dovolit. Tak je to Lucie Svoboda. A ona má úplně nádherné obrazy a ona dělá i takový ten dot art, že s těma tečkama, jakože takovéhle, a prostě ona si hraje s těma barvama, dává do toho fakt vyloženě emoce, dává do toho celé svoje já a prostě je to tak, jasně ty obrazy jsou takové emotivní, když se na to podíváš, tak prostě to není jenom tam čárka, ale prostě ty barvy žijou, jo, a ten obraz žije vlastním životem, takže prostě Lucie Svoboda, tak se mrkněte, Lucie Svoboda art a to je prostě pecka, nádherné. Potom ta otázka dál pokračuje, jestli máš nějaký vzor v navrhování. Ne, to ne, to ne, to jako v navrhování, ne. Co ty vlastně teďka všechno vlastně vyrábíš? Jako co teďka máš v té svý nabídce všechno? Jak to máš dlouho čas? Ne, to není zase až tolik. Ale já jsem vlastně začala u šátků, které vlastně jsou doteď jenom tak vlastně přes do outfitu takových malých. Pak jsem pokračovala na legínama, pak jsem začala různýma mikinama, tašky, kabelky. Teďka dělám jednu novinku, co se týče vlastně těch doplňků, tak to teda bude příští týden. Potom vlastně, já chci dělat takovou tu sportovní, takže bych chtěla k těm legínům vlastně dodat vršek, topíky a všechno prostě, ať můžou do fitka, ženy v barevném, krásném. No a pořád různě rozšiřujeme střihy těch mikin, kardiganů, na zipy, bez zipů, s kapucí, bez kapuce, prostě jako je toho hodně a samozřejmě sukně dlouhé, krátké, ale bude toho více určitě, protože mě to v hlavě tak jako vždycky šrotuje, jak vidím ty látky a co bychom dalšího udělali. A naštěstí mám fakt úplně skvělou švadlenku, že jí řeknu, chtěla bych to, aby to vypadalo tak, tam to má být tak a tak a ona mi udělala perfektní střih a úplně jako parádička, takže je toho dost, no. Jakou máš životní filozofii? Životní filozofii? Vždy s úsměvem. Vždy s úsměvem, nebrat si všechno jakože tak osobně, protože jako opravdu i malování té abstrakce je někdy, že vám nakýdají na hlavu spoustu hnoje. A pořád slyšíte takové, to bych zvládl taky, ale jenom jste tam rozlila kýbel barvy a prostě a co se tady snažíte nám dokázat. Umělkyně, vy umělkyně, jo, takže opravdu... Přitom já se nenazývám umělkyně, jo, prostě jako, akorát oni mě to takhle jako, že vždycky přiřazují, vy jste umělkyně, jo, říkám, no ne, maluju, no a co jako, takže opravdu nebrat si vše osobně, brát to s nadhledem a většinou ten člověk má problém sám se sebou, když se mu něco takhle, když se potřebuje kritizovat a potřebuje si to nějak ventilovat, takže si vždycky řeknu, holka, asi jsi šťastnější než on, takže usměv. Jasný, tak na to se nesmí člověk dát, to je jasný, jo. Jaký ty máš vlastně vůbec, ty jsi vlastně říkala, že to děláš jako na full time, což znamená, že se tím vlastně živíš. Jaký je tvůj den vůbec? Jak dlouho nad tou prací jakoby z toho dne strávíš? Já vím, že teďka to je asi úplně jiný, než to bylo předtím. Tomu malování teďka právě moc nestíhám, moc tomu nedávám. Ale když teda děcka chodili do školy, do školky, tak jsem je v těch 7 odvedla pryč do ústavu a v těch 7:30 tak nějak jsem na to zasedla a začala jsem si prostě za prvé přejímat objednávky, za druhé dívat se vlastně, co teda mám, jak tam mám plátna, jestli potřebuju plátna objednat, potom si jdu teda malovat. Ale to malování, většinou je to takové, že i manželovi řeknu, za 5 minut, za 10 minut jsem zpátky, jdu si jenom vystínovat pár částí, pak přijdu po hodině a půl a vždycky mám pocit, že jsem tam fakt těch 5 minut byla, jo? A manžel vždycky, to říkáš vždycky, že 5 minut, a vždycky si tam tak strašně dlouho říkám, ale já mám pocit, že jsem tam fakt strašně krátkou dobu, tak hrozně rychle to utíká. Takže já vlastně to celé dopoledne trávím tady tím, odpoledne, vlastně pak je oběd, klasika, pak většinou po obědě ještě něco, ale já jsem takový celkem knihomol, takže já po obědě jakože si dávám pauzu a čtu si.
čtu si a pak už zase vyzvedávám děti, takže to už se věnuju jako jim a sem tam si ještě vlastně maluju večer, že prostě jdu děcka spát a já ještě večer vlastně si jdu buď malovat, anebo zase přejímám objednávky, komunikuju s lidmi a tak, a to třeba fakt až do 11. hodiny, takže jako, protože ti lidi fakt třeba napíšou v 11 hodin večer. A já většinou tím, že člověk teďka, dnešní doba je taková, že mobil máte hned po ruce, že, takže prostě jakože hned se podívám a hned odpovídám. Takže tak jakože celý den je tak nějak jakože rozkouskovaný, akorát do té čtvrté hodiny vlastně, kdy ty děti ještě jsou to, tak ještě něco dělám a potom od té čtvrté do osmé jenom prostě rodina, takže tak. Tak pak mám tady pro tebe další dotaz. Jestli posloucháš ráda při malování hudbu, nebo radši maluješ, když je ticho? Miluju hudbu, jako já bez hudby asi jakože ne. Je to takové, to je moc ticho, moc slyším svoje myšlenky, což jako někdy není oka. Takže ráda poslouchám buď, no, v ateliéru máme špatný signál, takže jako jak i na rádio, na všechno, takže rádio mi tam moc nejde, takže mám postahované svoje oblíbené písničky a vlastně to přehrávám do kolečka a vždycky to něčím obnovím, nějakýma dalšíma, takže tak. Jsi se zmínila, že máš ráda knížky, co ráda čteš? Já jsem, i když možná na to jakože nevypadám, ale já jsem hodně na takové ty thrillery a detektivky a i horory jsem kdysi četla, miluji Stephena Kinga, to je spíš takový fakt hororový, ale má takovou psychologickou thrillery, takže Stephena Kinga miluju. A druhý takový je Andrew Mayne, tak ten taky píše nádherné detektivky, ale teďka jsem četla úplně parádní knihu, je to, má to nějakou, jenom kvůli toho, že ji doporučil na zadní straně Stephen King, tak jsem si ji koupila a vůbec jsem o ní nic nevěděla. Tak to byl Stehlík a shodou okolností to bylo o umění. Takže teďka, když jsem viděla v televizi na Artu nějaký, říkám Stehlík, to už poznám ten obraz. Takže to bylo i takové výukové. Tak to byla úžasná knížka a taky ještě Robert Galbraith, což je vlastně pseudonym od Rowlingové, která napsala Harryho Pottera, tak ten má čtyři detektivky a ty jsou prostě božské, jako to opravdu doporučuju. Takže já takové ty detektivky, thrillery a takové napínavé, kdy se člověk může i trošku bát a fakt jakože strašně zvědavý, co z toho vzejde. A kdo to byl? Kdo to byl? Tak, ještě se tady vrátíme. Kateřina, já jsem si právě všimnul toho, že ty máš jakoby docela fakt jako zmáknutý marketing, jo. Jakože to máš všechno, no myslím si, že to máš jako fakt pěkně udělaný, že se o tebe můžou jako docela dost jako učit, jako lidi. Někteří už to dělají. Vymýšlí, že prostě... Někteří ale spíš jako přebírají za svoje, ale jako někteří už jo. Já jsem si právě... To si vymýšlíš si to sama, nebo to na to máš jako nějakýho guru? Ne. To mám sama. Já si právě nemyslím, že bych měla nějak úplně extra dobrý marketing. Jako prostě, já si to myslím, jo. Navíc, máš jako, to hezky, všechno to máš, víš co, máš to všechno krásně nafocený, všechno to máš prostě, to musí být, jak to má být, jo. Jasné, a ono zase hodně, fotka dělá strašně hodně. Ono stačí jako i u těch obrazů, jako nafotit dobře obraz je fakt jako strašný kumšt, protože fakt potom v reálu ty obrazy vypadají úplně jinak, jako mnohdy jsou mnohem krásnější, protože já třeba hodně pracuju s modrou a ty, když vyfotíš modrou, tak ti to slije do jednoho odstínu, ale v různých tónech, jo, takže to vůbec nevypadá hezky a přitom ten obraz má tolik různé modré, jako prostě co to... Takže opravdu ty fotky musí být hezké. Fotka dělá prostě nejvíce prodeje. Jo, když prostě, já jsem to teďka viděla, pardon, že zase odbíhám, ale třeba na kabelkách. Měla jsem je blbě vyfocené, nebo blbě. Měla jsem na sobě svetr a tak. A ty lidi to tolik netáhlo, jak třeba bílé tričko, šaty. A prostě když to fakt vypadá hezky, ta fotka. Takže jako na fotkách dávám hodně záležet, jo, že prostě, aby tohle toto bylo hezky udělané. A navíc, když je tam u toho i ten člověk, který to dělá, jako nechci říct malíř, nebo no malíř jo, ne umělec, ale malíř. Takže když vidí, kdo to prostě jakože vytvořil, tak jako je to více láká. No tak ale jako děkuju, no já jsem, nemyslela jsem si, že mám až tak jako nějak dobrý marketing,
ale jako snažím se. Snažím se, aby to nějak vypadalo, aby to nebylo takové jako, že odfláknuté a horkou jehlou. Takže snažím se tomu věnovat, no, nějakým způsobem. A nikoho na to nemám. Ne, je to správný, jako děláš to velice dobře, prostě fotka opravdu prodává, to teda musím doporučit všem, protože na tom si opravdu dejte všichni hodně záležet, protože to je alfa a omega docela v dnešních sociálních sítích teda. Uh-huh. Je to fakt dobrý, jako to se mi líbí, jako jak to děláš. No. Mám tady na tebe další otázku. Uh-huh. Jestli máš nějakého oblíbeného malíře? Oblíbeného malíře, no už jsem, na to už jsem říkala, že vlastně ze současnosti to je ta Lucie Svoboda, ta je fakt jako nádherná. A mám ráda Poloka, no, jako to je takové to barvičky, takže jako všude takový Polok, jo, ten se mi líbí. A oblíbeného malíře, no a Evičku, Evička Bernadetta, teďka já se kochám jejíma, to nejsou fotky, to vypadá jak fotka, ale prostě jejíma portrétama. To je tak něco nádherného, že prostě jako fakt smekám klobouk dolů. Takže to jsou jakože fakt ta Lucie Svoboda a Evička prostě teďka, to já nejvíce tak jakože pročíhávám ty obrázky teďka tady od těch. Jasně. A tam vlastně byla ještě druhá část ty otázky a ta asi směřovala i k těm malířům. Jestli tě zajímá jakoby i historie, no, tak... No, jako ta historie. Doteďka jsem se o to vůbec nezajímala. Ale tím, že vlastně jsem tak nějak začínám pronikat do toho světa umění a malířů a takhle, tak se sem tam podívám na nějaký ten dokument třeba na tom artu a takhle, protože zase už jako v tom jsem taková jakože hozená do té vody a už v tom žiju a ono člověk, když něco začne dělat, tak se o to začne zajímat, že? Takže jako jo, je to zajímavé a líbí se mi takové ty pozadí těch obrazů. Takové ty, jak vznikal ten obraz, nebo jestli je tam nějaká zvláštnost to na tom obraze, nebo jestli ten malíř, že tam něco zakomponoval, co prostě není normálním okem jakože vidět, ale prostě třeba nějaký vzkaz, který prostě opravdu rozluští po tom, že toto je tam proto a toto je tam proto, takže jako fakt tohoto se mi líbí, takové ty tajemnosti, zákoutí jako tady těchto obrazů. Takže moc v tom zběhlá nejsem, neznám nějak extra, jakože šíleně, takové ty nejznámější malíře, ano, určitě, ale nestudovala jsem umění, takže nevím. Dobře. Tak máme tady další dotaz od Kuby. O tom jsme se teda bavili, ale tak samozřejmě se k tomu vrátíme. Jestli maluješ taky na přání, rozvržení barev a tak dále? Kubiku, ty máš ode mě obraz na přání, takže musí vědět. Takže ano, maluji na přání, rozvržení barev, rozvržení jako úplně barev ne, pouze jakože si zákazník řekne prioritní barvy, které by měly na tom obraze být a já si vlastně doladím zbytek, jak to cítím, protože jak jsem říkala, když to nejde ze mě, když to musí být opravdu diktované, tak to není on. A tady vlastně ještě jednou, Kuba, on tam dal dva dotazy. Tak ještě, jestli jsi se někdy setkala s nějakým bláznivým požadavkem? Bláznivý požadavek? Jo, to nebyl požadavek. To nebyl požadavek, ale to mi říkala moje úžasná kamarádka, tež malířka, Karla Miková. Tak já teďka nevím vůbec, co jak to vzniklo, ale nějak jsme se bavili o barvách a jakože lítí těch barev a tak. A možná mi někdo posílal takové to video, jak se tam točí ta barva, jak to prostě se krásně dostalo. Tak ona právě říká, tak a tobě teďka stačí si do toho jenom lehnout s nahým tělem a budeš tam mít vlastně obrys toho ženského těla. Budeš to ty, bude to autentické a navíc to prostě bude vypadat dobře, takže toto udělej. Říkám, ne, do toho nejdu ani omylem. Takže něco takového, jako, že nebyl to požadavek, ale bylo to spíš takový jako návrh, jak bych to mohla udělat taky do budoucna. Což jsem říká, jako asi to bych, jako tento obraz bych asi jako, že v životě nezveřejnila. Jo. Takže to bych se červenala od tady až ne. Jasně. Tak, tady ještě jedna, mám hrozně ráda vaše obrazy. Tak, přátelé, můžete se ještě vkládat... Ano, přátelé, můžete se vkládat poslední dotazy. Já se ještě podívám, jestli tady ještě něco mám. Mimochodem, co by si chtěla říct svým fanouškům vzkázat? Svým fanouškům, že jsou úplně úžasní, že já mám strašně ráda, protože jako oni mě ženou kupředu, že prostě jako, že se jim to líbí, že opravdu
I že si to kupují ty obrazy, protože kdyby si to nikdo nekoupil ten obraz, tak co já s něma, že prostě budeme se mi to tady koupit a takhle a nebudu moc dále malovat. Takže prostě oni mi vždycky píšou tak úžasné komentáře a tak prostě jako mě chválí a tak jakože popohání dopředu ku předu, že prostě fakt jako já mám úplně nejskvělejší fanoušky, co může být. A moc jim děkuju za to. Takže všem fanouškům na Facebook, a kde jsi to ještě říkala, že seš? Že kde tě najdou? Na Facebooku, na Instagram. Na Instagram a Facebook, no. Dobře. Tak. Už oba dvoje vlastně Kabo Art Bohušíkovo. Jasně. Kabo jako Kateřina Bohušíková. Už nemluvím. A i pánové tam můžou být prolegými. Dobře. Ale já jsem cítil... dotaz. Já bych se ti chtěl poděkovat za ten dnešní rozhovor, že jsme se také spojili. Dokonce nám to i nepadalo, jednou se to na chviličku zaseklo, ale všechno dopadlo velice dobře. Takže moc krát. Aha, a to jsem se nevšimla. No, byla to opravdu jenom sekunda, bylo to úplně skvělý. Takže já bych sem tě moc krát chtěl poděkovat a těším se, že se doufám uvidíme na podzim v Praze. No určitě, jako pokud to zase nespadne. Že doufám, že to teda všechno vyjde. Takže měj se krásně. Tak bohužel. Snad to bude Brno, že jo? Nebylo to úplně jako, že je konec. Třeba příští rok bude Brno. příští rok už to tam máme objednaný, jo? Ještě není podepsaná smlouva, protože dávají dohromady to, ale už to máme objednaný. To jaro by jsem tam chtěl nechat, no. To by bylo docela hezký, jako Brno si myslím, že by bylo skvělý. A docela dost lidí se přihlásilo a docela dost ze Slovenska, takže bylo docela hezký, no. Bohužel. Tak se uvidíme v Praze, no. Takže my dva se uvidíme na podzim v Praze. Takže měj se krásně a ještě jednou moc krát děkuju. Tak jo, ahoj. Hezký večer, ahoj. Musíte odpojit. A vy všichni ještě neodcházejte. Moc krát vám děkuji za dnešní večer, že jste s námi vydrželi. Všechno dopadlo dobře, tak jak mělo, takže je to všechno paráda. Všem malířům a malířkám jsem chtěl říci, že se ještě stále můžou přihlásit na našich stránkách openartfest.cz na výstavu, která bude vlastně 31.10. až 1.11. na výstavišti v Praha v Lešovicích. A jinak vám moc děkuji za dnešní večer, za vaše dnešní sledování. Přeji vám krásnou noc, krásný večer a zítra hezký den. A doufám, že se zase brzo uvidíme. Takže mějte se krásně a naschledanou.